Projekt je u nás realizován od roku 2020 do roku 2022 a jeho celkové finanční náklady činí 13 milionů. Projekt je ve spolupráci se třemi základními školami v Hradci Králové a jeho obsahem je digitální nadstavba stále expozice Muzea východních Čech Hradci Králové. My jsme připravovali čtyři základní edukační programy v jednotlivých expozičních celcích pro první a druhý stupeň základních škol, kdy pro první stupeň máme program připravený v expozici k městu Českých Královen a pro druhý stupeň jsou pak programy připravené ve všech ostatních celcích, jak k městu Českých Královen, tak k pevnosti a k Salomonu republiky. Pokrývají období od středověkého vývoje Hradce Králové až po polovinu 20. století. Rámcově jsme je zařadili do rámcových vzdělávacích programů, kdy akcentujeme jak jednotlivé vzdělávací oblasti, tak i průřezová témata a klademe důraz na rozvoj klíčových kompetencí žáků prvního i druhého stupně. Výstupem projektu je vznik aplikací, které jsou stavbou pro stálou expozici Muzea východních Čech Hradce Králové. Aplikace jsou pro první i druhý stupeň základní školy a na své se přijdou i děti se speciálními potřebami učení.